dá věci, tady to ten háček. Bagr máš tamhle. To je míchačka. Jo, bagr je. Tamhle je bagr. Jo, no vidíš, tam máš bagr. Tamhle je bagr. Jsem s tou lžící. Tady. Parkuje. Tady. Dělat. A může zvednout tady třeba podívej, to je ten háček. Takhle zahákne. A víš, jo, tady chce tady to roztočit.